Dnes dámy a pánové, dnes je středa 9. března a od mikrofonu za společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera nám akciové indexy se dá se říct trošičku uklidnili, vidíme, že přestože většina z nich stále byla v červených číslech, tak ty ztráty už nebyly až tak velké. Každopádně, když se podíváme třeba na, ten včerejší, na tu včerejší sánci, tak vidíme tam opravdu velké swingy, v podstatě od toho, od toho včerejšího low po to včerejší high to máme nějakých nějaké 3%. Ve Evropě ty swingy byly ještě větší. Hold trh je, zdá se, strašně citlivý na sebe menší headline a v momentě, kdy přichází nějaké zprávy, ať už jsou jakékoliv, tak ten trh má tendenci na ně hodně reagovat. Ta situace je napjatá a ta volatilita na trzích to docela pěkně reflektuje. Takže tato věc tady s náma asi ještě nějakou dobu zůstane. Když se podíváme dnes ráno na tu situaci, tak to vypadá, že nám ty indexy rostou v Americe o nějakou půl procenta, v ty futures, teda v Evropě, rosteme o více než procento, ale ta situace se si může velmi rychle změnit a, a můžeme být se v červených číslech, takže bych se na to úplně zase až tak moc nespolehal. Jinak, opět včera samozřejmě všechno se točilo kolem té situace na Ukrajině, když se podíváme na komodity, tak tam jsme byli svědky taky docela zajímavých pohybů. USA včera oznámili ten zákaz importu fosilních paliv z Ruska, včetně ropy. Ne, že by USA dováželi zase nějak moc. Biden zároveň vydal zákaz na jakékoliv americké investice do ruského energetického sektoru, takže nějaká strana, nějaká, nějaká, nějaké další rozšířování sankcí, řekněme, ne ze Spojených států vůči Rusku. Zákaz importu ropy potom schválila taky Británie která ale bude přijímat i nadále uhlí a zemní plyn. Takže ropa potom tom taky volatilní, ale držíme se na nějakých 125 dolarech za barel. Každopádně úplně extrémní včera byl, byl, pohyb na Niklu, určitě jste to viděli, včemli jste si to v nějakých, nějakých zprávách. Uh, to byl bylo, to, bylo, to bylo docela nářez teda na tom Niklu. Um, to byl tak velký pohyb, že nakonec to vedlo k zastavení obchodování na LME, London Mercantile Exchange, která prý, která prý Nikl znovu otevře a snad až v pátek, možná až v pátek. Možná to bude ještě později, možná to bude až po víkendu. Na Niklu včera proběhli, proběhl, opravdu epický short squeeze, ve kterém byla údajně namočená hlavně China Construction Bank, která společně s ostatními subjekty čelila margin kolum. Čínské banky ty shorty prý držely pro největšího čínského producenta Niklu. Teď tady to jméno nemám napsané, ale to je stejně jedno, vlastně prostě největší čínský producent Niklu, který tam měl mít údajně na, prodáno nějakých 100 000 tun. Tady, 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 to, že ty prodejci shortují ty komodity, není zase nic tak, novyklého, samozřejmě oni si chtějí nějakým způsobem loknout cenu, a když je to cena jako atraktivní, tak už to uhlí, nebo to uhlí, uh, tu komoditu prodají dříve, uh, tak aby si, si ji uh, tu vyšší cenu podrželi. Samozřejmě mezi tím, než prodají ten futures a mezi tím, než mají k dispozici tu, tu finální dodávku, tak ubíhá nějaká doba, kdy oni jsou v podstatě vystavení riziku toho, že když bude nějaký dramatický pohyb, tak oni musí, tak pro ně v podstatě ten, ta, ta short pozice je poměrně, je poměrně velká, uh, velké pasivum velké li liability, potřebuje dodat nějaký kapitál k tomu, aby dostali ty margin cally, takže tohle se v takto divokém trhu může stávat. Dva dny zpátky se něco podobného stalo na uhlí, respektive uh, se objevily zprávy o tom, že Peabody, což je americká uhelná společnost měla úplně stejný problém, vlastně vysoké ceny uhlí, oni proti tomu prodávali, oni tu, oni proti tomu prodávali futures, ty ceny průce vystoupaly a najednou prostě oni museli uh, dodávat rychle nějaký kapitál. Možná, že tam byl nějaký rychlý equity raise dokonce, jestli se nepletu. Uh, takže tohle je docela zajímavá věc, ty producenty samotné to zase až tak moc neohrožuje, pokud budou schopni, uh, schopni uh, to uhlí dodat, um, ale vlastně způsobuje to problémy, uh, viděli jsme to právě včera, včera v tom Niklu, takže to je ta docela, zajímavá situace na různých komoditách, samozřejmě Nikl je komodita, která, kterou nejvíce, která se nejvíce těží v Rusku, takže ty, ty, důvody toho růstu jsou pochopitelné, ale mi včera uvedla, že téměř všechny ty subjekty byly schopny doplnit nezbytné prostředky, takže by to pro tu samotnou burzu zdá se nemělo představovat větší riziko a uh, uh, uvidíme, až to znovu otevře, co to bude dělat, no, tak uh, řada těch komodit je je, je momentálně velmi, velmi volatilní a, a na tom, to bylo včera vidět úplně nejvíce. Uh, jinak uh, ještě k tomu včerejšku. Putin včera podepsal nějaký dekret, který má do konce roku omezit vývoz a dovoz některých ruských, některých surovin. No, aby bylo zajištěno bezpečí a soběstačnost Ruské federace. Bohužel jsme se zatím nedozvěděli, o které suroviny se jedná, takže nám tato informace je úplně k ničemu, ale přesto vám ji tady předávám, to se rádi, že? <laughs> tak, no a poslední věc, co jsem ještě chtěl zmínit, tak samozřejmě to se týče té fronty a vůbec té rusko-ukrajinské války, tak to vypadá, že přes ty vysoké ztráty rusové, postupují více směrem ke Kijevu, nebo už se začínají zaměřovat na Kijev. s tím, že už údajně zvyšují nebo zintenzivňují, zintenzivňují jeho bombardování a taky ve městě už mají probíhat nějaké menší lokální boje, takže možná, že se o tom Kijevu zůstane, začne čím dál tím více mluvit, když třeba ty kolony a tak dále, ty tam pořád stojí bez benzínu, ale zdá se, že, že se zaměřují trošičku více na ukrajinské hlavní město. No když se podíváme na ještě na tu situaci na akcích včera, tak v sektorově, tak nejvíce nám včera v Americe rostly energie, 1,39% z pochopitelných důvodů. Více než procento se utilities, healthcare a consumer staples. A pokud se podíváme na tu situaci v, to, v rámci toho S&P 500, tak tam máme Enphase Energy, SolarEdge, uh, Caterpillar tam je taky, Xperia a dokonce jsou tam i nějaké rolinky. A mezi těmi nejvíce ztrátovými Seagate, Campbell Soup, a Northrop Grandman, General Mills je tam taky a další. <těk> Tak, ještě pohled na bondy. Včera nám ty výnosy zase začaly trošku růst. Už jsme u těch desetiletých splatností na 1,85% v Americe. Německé desetileté jeli už jsou na 10 bazických bodech, takže tam taky docela, docela pěkný růst. A ještě tak napadá, co nám dělá ten VIX. Ten docela vystoupal v těch minulých dnech. No, ten je pořád hodně vysoko, nějakých 35, 35 bodů, ta implikovaná volatilita, no, což je samozřejmě výrazně pod tím, pod těm úrovněm, kde to bylo třeba, když vrcholil COVID, ale, ale jsme už v podstatě na těch high a zero, z let, z té druhé poloviny roku 2020 a z toho roku 2021. Tak, toť asi ode mě všechno, k tomu, ještě vlastně, pojďme se podívat ještě, co nám dělal FX. Ale tam včera nebyly nějak úplně velké pohyby, eurodolar se plus minus drží, Libra taky. Uh, Dolar americký nám roste na tom kanaděnovi, tam ten růst pokračuje. E, Novozelanděn o něco slabší, Australan taky o něco slabší, Kačka se nám dokonce taky otočila už, 23.10 23, momentálně. Takže ten risk-on e, sentiment byl vidět i na těch rizikovějších měnách. Zlato e, mělo včera nově all-time high e, 2070, momentálně jsme v 2055. Takže zlato taky je jednou z těch komodit, která. Které ta současná situace pomáhá. Vedou se diskuze o tom, že spousta těch komodit, i těch průmyslových, začíná být používána k určitému zajištění financování, teď jak v důsledku těch sankcí na Rusko. Takže v řadě komodit zdá se, ale ta krize pomáhá i z toho. Ta poptávka není jenom průmyslová, nebo obavy, respektive nejsou, není to jenom o těch obavách z, nedostat, z nedostatečné nabídky, ale ta poptávka roste i, řekněme, monetární trošku. Takže tady docela pěkný, i na zlatě pěkný růst, na stříbře taky 26,50 momentálně. ROPAT jsme se dívali, a tady máme ty indexy jednotlivé. Bitcoin nám docela pěknou svíčku dnes ráno udělal, jsem tady nevšiml teď ráno. 38 47 tisíc, to bylo velice rychlé. Hmm, zajímavé, Ethereum taky trošku roste, 2700. A tak dále. Co nám dělá třeba ta pšenice ještě? Ta se nám zdá že se nějakým způsobem stabilizovala kolem těch 12. A no stabilizovala. Je <laughs> extrémně volatilní, samozřejmě. Ale 12,5 dolarů momentálně zabušil. Tak, makrokalendář dnes opět nezajímavý. Máme tam Jolts Report z pracovního trhu, zásoby ropy z Ameriky, ale to nikoho moc uh, uh, trápit nebude, tyhle ty čísla. A to je teda více méně ode mě asi všechno. Takže se jdeme podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším videem. Tak dobrý den, Nardo, tak se zkusím od minulé polepšit, prosím o pohled na společnost 20, 23 and me, ticker MA. Nedávno šli na burzu přes SPAC, jedná se o firmu, která nabízí genetické testy poštou. Pro představu plivnete na test, zabalíte a pošlete zpět a oni vám vyhodnotí, pro jaké nemoci máte předpoklady, odkud a jaké máte předky či příbuzné. Lidé se tak mohou spojit po celém světě a nabízejí k tomu svou sociální síť s APKou, kde si sestavujete RODOCMAN, co je, co je ale skutečný motor, jsou právě ta získaná data. Když vám ten test přijde, tak se zeptají, jestli mohou získaná kritická data použít dále pro další své účely, a drtivá většina jim to schvaluje. Disponují tedy databázy o více než 12 milionech uživatelů s kompletními výsledky testů a tu nabízejí farmaceutickým společnostem pro výzkum, výzkum vývoj léků a studium chorob. Nedávno koupili Lemonade a snaží se postupně prosadit v velké sektoru. Akcie je teď dost vyklesaná od svého all-time high a já v této společnosti vidím velký potenciál právě kvůli databázi. PS, kdy si tuto firmu vlastnil George Soros, ale přišlo mu to neotitké, že se firma vydává cestou obchodu s daty, tak pozici odprodal. Taky mi to napadlo, že lidi si stěžují tady na Facebook, jakým jak bere soukromí a tady mu dávají přímo genetická data. <laughs> tady dávají jenom na ne Facebooku, ale firmám. Ale jinak, Lukáši, díky, polepšil jste se moc dobře. Super, za, super informace a samozřejmě se na to podíváme. Uh, zajímavý, zajímavý koncept. Uh, proč Proč ne? Tak kde mám ten Bloomberg? Ty, které teda M.I. říkáte? Jo, to je tohle. Tak. 1,8 miliardy market cap, cash nějakých 500 milionů, net cash pozice 500 milionů, no ale bohužel žádné velké tržby. Jo, pardon, to jsou, to jsou quarters, tak znova. No ale tady nemám žádný data k tomu, bohužel. A bohužel. Hmm. V těch kvotách mi to píše nějaký tržby snad 50 milionů za ten poslední kvartál, 100 milionů za tenhle, to třeba, že by mohli dělat třeba nějaký 400 milionů třeba v tom roce 2022. To tak úplně, úplně hádám, středím od boku. Bohužel, bohužel, nemám k tomu žádný info, je milý to Lukáši. A, takže jsem vám moc nepomohl, ale vy jste pomohl nám, což je důležité která nám tu firmu trošku představil. Ahoj, do máš v portfoliu nějaké akce, farmaceutické akcie, Jde mi hlavně o ty, které prosperovaly z covidové situace. Pár jsem jich zařadil neuváženě do portfolia v době počátku Omikronu, ale jak všichni víme, byla to jen chvilková panika. Nyní držím už jenom Modernu a, a Valnevu. Moderna je s all time high 75%, v q se reportovala rekordní EPSko a management hlásí další solidní objednávky tzv. boosterů i na letošní rok. Ale vzhledem k vývoji konec řipkového období a zákeřnosti Omikronu jsou vyhlídky na další kvartál stagnující, i když celkové roční tržby za 2022 by měly být dle odhadu o něco vyšší než za 2021. A je tady ještě něco dál. Jo. Uh. Valneva je aktuálně na hodnotách s IPO z června minulého roku, momentálně ztrátová kvůli nákladům na R&D, ale první objednávky jsou již sjednané, čeká se jen na konec Q1 2022, by měla být schválena agenturou EMA. Jedná se o proteinovou akcínu, která by mohla oslovit antivaxery. Pochybuju. <laughs> Celkově se dá asi předpokládat, že další vývoj pro COVID-farma akcie bude spíše stagnující. Celkově si lidi na život s covidem zvykají a nechce se jim chodit na další boostry. A pokud na podzim nepřijde zákaznější varianta, tak se výhled výrazně nezmění. Potenciální příležitost vidím ve vývoji sezóní kombinované vakcíny s tou šipkovou. To by pak úspěšnost mít mohlo. Mohl by se prosím podívat na výhledky do Bloombergu o společnosti a přidat prosím svůj pohled. Zvažuji, zda má cenu ještě držet, děkuju. Tak Pavle, já nemám žádnou farmu týkající, související s covidem, já mám teda jenom Bristol Myers portfoliu a Tevu, ale těch se covid zase až tak moc nedotýká, tam ta story u těch akcí je trošku jiná. Um, každopádně moderná jako firma se mi líbí. Um, myslím si, že má, má velký potenciál, tato ta společnost přeci jenom to, že přišli takhle s vakcínou, není náhoda. Zjevně uh, tam mají jako velmi kvalitní biznis a oni se tomu biznisu uh, těch, těch messenger, RNA RNA nebo vůbec celkově uh, těch, těch, já nevím, jak to nazvat, genomics se to říká, uh, uh, tak se tomu věnují velmi dlouhou dobu. Problém moderní je prostě ten, že oni se strašně nafoukli kvůli tému COVIDu, což pro tu firmu je samozřejmě skvělá zpráva ale oni bez těch vakcín, vlastně, když se podíváte na ty, ty zisky, které měli předtím, tak to nebyly ve ztrátě, že jo. No, že oni teprve byli, jo, mají vývoj nějaký, pak přišel covid, který je strašně nakopnul a teď mají valuaci nějakých 52 miliard. Přičem, že ročně dělají nějakých 11 miliard, ale už vidíte třeba, nebo to se čeká letos, už vidíte třeba přičeru 4 miliardy a pak to může zase výrazně způsobem klesnout, jo, takže já Možná někdy v budoucnu modernu vlastnit budu, ale bude to velmi pravděpodobně poté, až se ta firma celá vyfoukne zase a ty, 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 ty earnings a ty tržby výrazným způsobem nebudou tam dominovat, prostě nebudou tam dominovat ty booster shots a tak dále. Jo. Ty, ty, že oni mám pocit, dělají na spoustě dalších jako zajímavých léků, a um, jo, teď prostě je to pořád strašně zkreslené uh, tím, tím covidem, uh, tím vakcínami a nemám absolutně, nebo nejsem super jistý tím, že, že ty tržby budou dlouhodobě udržitelné pro, uh, pro tenhle Možná budou, možná lidi si budou dávat ty boostery už pořád, jo? to jako se může stát, ale uh, to se mi nějak nechce na to úplně spekulovat, takže, takže... Já už jsem se na to modernu díval před před tím, než vůbec začal covid, jo. takže ten vlak mi totálně ujel prostě a, uvidíme, jestli se do té stanice zase vrátí někdy. No. A vy jste teda se chtěl podívat na ty čísla, jo. takže tohle je můj názor k moderně a ještě tady byla ta vl ty teda neznám. To je Francie, viděl jsem, viděl jsem dobře. Jo, No tak francouzských firm by byl trošku opatrný, ale ne, to je. Nějak, jak to ve mně prostě je zakotvené, že, že ty technologie uh, ze Francii úplně moc většinou úspěšné nejsou. Uh, tohle je samozřejmě lékařský výzkum taky, ale stejně si myslím, že Amerika je tady trošku v tom napřed. Um, nedokážu vám k tomu moc říct, to vidím tady nějaký tržby, nějaký, nějaký, jo, letos se očekává nějaký 500 milionů, uh, netinkam nějakých 174, což by bylo v podstatě uh, méně než desetinásobek price earnings, což může být docela dobré, uh, teď úplně nevím, kolik z toho teda tvoří ten covid, ty, potenciální vakcíny, a uh, zase, že bych měl nějaký názor na to, že lidi budou více chodit teďka se očkovat v těch dalších letech, na no to se mi fakt absolutně nechce spekulovat, protože Vůbec za to žádný názor nemám. Jo. Takže pokud je to o tom, že je že potřeba, by lidi chodili více na boostry a bylo to nějak více kombinované s těmi boostrami pro chřipku, třeba, tak to vůbec je, je, můžete mít pravdu, ale, ale já se absolutně netroufám cokoliv v tomhle odadovat jakkoliv spekulovat. <coughs> tak, dobrý den. Mám otázku ohledně stavu na London Mer Metal Exchange. Uh, Obchodování 8.3. začalo standardně v 8.30, po cca 30 minutách LME, LME obchodování zastavili. Večer jsem od XTV dostal mail, že na základě rozhodnutí LMI se všetky transakce Niklu na Niklu pre 8.3. ruší a podle jistých pravidel stornují. Moje otázka je, či se mi to jenom zdá, nebo LMI vyšlo v ústrety uh, Tsing Shang. jo to je, ta, to, je ta, to je ta čínská společnost, uh, Tsing Shan Holding Group, kteří měli velký objem na short pozici na nikle a neměli na zaplacení marginu. 8. třetí nikl přeskočil 100 000 dolarů, měl jsem si 200 dolarů a 200 euro, ale mě zajímá pozadí tohoto celého. Já, já, nevím, Štefane, já tomu zase až tak moc nerozumím. Vím, že tam byly nějaké jako zajímavé věci, které nejsou úplně běžné, ale že to prý můžou dělat. setkal jsem se s tím jako poprvé, že by až to tak velký jako uh, růst na nějaké z těch komunit byl, takže já, já vám na tom nedokážu odpovědět, já jsem četl to samé, co se četl vy, ale že bych jako šel nějak hlouběji do toho, tak to jsem nešel, takže bohužel k tomu nemám žádné info. Tak, dobrý den, prezident Biden vyhlásil zákaz importu ruské ropy a plynu do USA, co si myslíte, že to může udělat s cenami ropných a plynarských amerických akcí? Prostou selskou úvahou mi vychází, že by jim to mohlo pomoci, ale možná se na to dívám špatně. Děkuji za váš názor a vaše ranní komentáře. Přeji pěkný den, Ladislav. Ladislave, ani tady bych se nesnažil úplně moc spekulovat. USA dováží z Ruska v počtu nějakých 700 tisíc barelů denně, přitom spotřebují nějakých 18-20 milionů barelů, takže ten dovoz z Ruska není zase až tak velký. A to, že bude zákaz dovozu ruské ropy, tak je sice hezké, ale tak co, no, tak prostě to ti Rusové povezou někam jinam, třeba, třeba do nějakého jiného státu, kam, od, kam dováží Saudové, a ti Saudové to dovezou do Ameriky, jo. takže tady, jo, v momentě, kdy dochází k letem k banům, tak pokud nejsou fakt velké, jo, pokud se jich třeba nebude účastnit celá Evropa, která opravdu odebírá hodně toho ruského plynu a, zev, a, a Evropy, tak ten, ten celkový dopad na tu ekonomiku nebo na ten systém není zase tak velký. Jo. Bude to možná stát Ameriku trošku více, protože budou muset dovážet třeba ropu s někam jinama. Rus, Rusy to bude stát taky trochu více, protože prostě budou muset změnit nějakým způsobem ty trasy. Jo. Nějaké dodatečné náklady tam asi budou, ale že by se to mělo nějak výrazně projevit na těch firmách, třeba v té Americe a tak dále, tak to bych pak nečekal, vůbec bych si nepočítal. Jo, na, tě, těm teď velmi pomáhá ten samotný fakt, že ta ropa je drahá, to je naprosto klíčové pro ně takže to rozhodně pomáhá, ale že by nějak ten, že by nějak ten ban měl nějaký větší dopad, to si úplně nemyslím. No, vlastně to růstové budou vlastně jinam. No. Tak, dobrý den Jaroslavé, sledujeme vás už dlouhou dobu a rád bych sem počul váš pohled na můj nepopulární názor na základě snižování očekávání růstu ekonomik a vysoké inflace, která se ve vztahu k ukrajinsko-ruskému konfliktu bude iba prehlbovat, si myslím, že nás čeká velmi komplikované období. Myslím si, že tato doba je jako stvořená pre Berkshire do nového do kterého plánujeme vstoupit s poměrně vysokou expozicí jako se na to pozeráte vy, myslíte, že, myslíte, si, že v době nejistoty vysoké inflace a zvýšování úrokových sazeb je Berkshire ta správná volba, děkuji za vás čas. A já mám taky Berkshire, já myslím, že Berkshire je dobrá akcie jako nějaká proxy pro americkou ekonomiku, ale že by jim nějak jako měla pomáhat vysoká inflace a růst sazeb, tak to si úplně nemyslím, protože přeci jenom samozřejmě Uh, to přispěje k určitému snížení koupě schopnosti amerických spotřebitelů a uh, možná snížení poptávky, nižší výdajích uh, v, v určitých segmentech. Uh, a nemám pocit, že tohle zrovna je něco, co by mělo berší jakožto společnosti, která jenom v tom jádru má uh, spoustu takových těch old school uh, businessů, že by jim to mělo nějak zásadně pomoci. Uh, Já spíš musím říct, že poslední dobu docela přemýšlím na tom, jakým způsobem tahle ta situace eventuálně by třeba mohla pomoct nějakým firmám, které jsou jako více inovativní, protože přece jenom zase nějaké mám tady supply chain issues, jo? spousta firm poroste jim to bottom line, teda porost, jako budou jim klesat marže, tak budou muset vymýšlet, jakým způsobem víc jako šetřit, zefektivnit tu svoji, tu svoji uh, produkci, tak spíše ne, že bych měl nějak úplně silný názor, ale říkám si, kterým firmám třeba, jo, nebo kterým odvětvím to naopak může pomoci z toho titulu, jo, že že možná ta potřeba inovovat bude trošku větší, jo, spořit, jo, bude trošku větší. V případě té Berkshire nemám pocit, že to by bylo něco, co by úplně mělo, mělo jim jako by nějak výrazně pomáhat. Nemyslím si, že by to bude nějak moc škodit, ale prostě hold je to proxy pro americkou ekonomiku a, a ta se teďka bude potýkat s tím, že uh, klesne koupě schopnost, no tak uh, to asi není úplně ideální. Tak, dobrý den Noslave, zachytil jste někdy informaci o tom, co stálo za až 250, jo to je ten nickel, to jsme řešili. A jeden koment ke zmíněnému uh, Twiliu Info od kamaráda, co, co tam pracuje, začali mít problém, protože odchází někteří top vývojáři kvůli klesající ceně akcie. Při nástupu dostali k platu přislíbené určité množství akcie, ale, původní, ale v původní ceně, a teď, když je postupně dostávají, mají výraznější hodnotu. Proto se jim vyplatí změnit místo, kde dostanou podhodnocené akcie s potenciálem budoucího růstu. Nevím, jak je to masové, ale údajně. Im to v USA dělá problém. Evropa nejvíc řeší plat a tyto podíly moc neřeší, a Američané řeší spíš tyto bonusové akcie. Uh, OK, Vladimíre, to je asi pravda, ale uh, tenhle ten problém má momentálně velká řada uh, těch těch menších společností, které samozřejmě hodně vyklesaly. Takže to není asi něco, co se týká pouze Twilia. Myslím si, že, že je to docela jako uh, velký problém a samozřejmě, jestli přechází někam jinam, tak pořád Jde o to, jestli přechází do té správné firmy, jestli to je ta správná firma, která do budoucna poroste. Jo? To, je, to je, to je, taky klíčové rozhodnutí. Takže <kým> myslím, že to není ojedinělé. Tak zdravíme, Roslave, i když má, vím, že nemáte rád evropské akcie, mohl byste se podívat na aktuální cenu Adidas. Cena klesla kvůli obecné panice, v Rusku mají prodej pouze 3% a hlavní propad je se snižujícím se prodejem v Číně kvůli podpoře Ujgurů, takže Uh, uh, takže zase politika, cena je na úrovni minima po propadu COVID-19, cena může ještě klesat, ale z dlouhodobého hlediska by to nemusel být špatný vstup. Děkuju. Adidas říkáte, tak proč ne Adidas? 6, 36, 36 miliard revenue teda market cap z nějaký 21 miliard a dělají nějakou jednu miliardu To no, je docela drahé teda, a, paní, no, free cash flow je tady docela vysoké, ale budu spíš asi kolem těch 2 miliard, tady asi nějak jako výrazně stouplo, uh, řekněme nějaké dvě miliardy free cash flow Tak se bavím o nějakém sedm, 17 násobku free cash flow a teda mnohem více násobků price earnings, nebo na kolika? 24, 25, nevím, no mě to přijde docela drahé, já si nemůžu pomoct, mě ty firmy, uh, já nevím proč si ty, ty společnosti, které prodávají obličení, to je tak strašně drahé, jo, jakože Adidas značka, OK, uh, je to určitý brand, to, to asi ano, stejně jako ta Coca-Cola, prostě vlastně taky strašně drahá, jenom protože je to ten brand, jo, Mně se to úplně moc nezamlouvá, musím říct. Když to srovnám zase s tím Googlem, tak já tady není co řešit, podle mého názoru. Sorry, ale Google má nižší price než té A roste mnohem více a vlastně je schopný generovat mnohem více potovosti do budoucna. Takže tohle není pro mě, no. Tak. Tak jdeme dál, ještě na mažemi dotazy, mám dva od vás. Dobré ráno, když už jsme u těch typů na vyklesané evropské akcie, které toho nemají moc společného s Ruskem, mohli bychom se znovu podívat na valoci About You. Díky. Tak taky to se nám možná mohlo trošku rozepsat a, a, možná bych to normálně přeskočil ten dotaz, ale protože je to společnost, kterou já docela využívám, my docela využíváme v rodině a mě to zajímá, tak se na to, to podívám protože jsme s nimi velmi spokojení s, tvojich, s, tý, s tím jejich online prodejem. About you. <laughs> Tak. No, 2 miliardy market cap, 100 milionů ve ztrátě, ten růst mají teda moc pěkný. Těm ten covid asi jako hodně pomohl. Teď otázka, jak je ten růst udržitelný, letos se počítá s že porostou o dalších 50%, v příští jako nějaký 40. Bohužel, ten samý problém, jako jsme tady řešili s těmi dalšími e-commerce věcmi. Jo, business zajímavý, šlapím to krásně, ale nevydělávají. Jo. A zase, jo, tě... jak budou vydělávat? Jo, vidíte, že, vidíte, že tady ty tržby mají docela pěkně růst, v podstatě se zdvojnásobit. A oni jsou pořád minus 70 milionů, nebo by měly být minus 70 milionů v tom roce 2023. Jo. Takže tohle je, tady, to, to, je, jo. Jako je to super pro mě, pro, jako pro zákazníky, že pro zákazníka já si něco objednám na internetu, oni mi to pošlo, já si to vyberu, pak to pošlu zpátky, mám pocit, že to ani zaplatím dokonce u nich. Uh, takže za mě je služba skvělá, ale jako oni budou, jo. Asi, no samozřejmě, mělo by to být asi trošku dražší to oblečení, aby jako začali víc vydělávat, ale to oni nechtějí, asi aby rostly, nevím, prostě. Um, super business, zajímavý, ale bohužel no, nemám rád tenhle ten typ společnosti, protože se tam blbě vytváří to bottom line. No. Ale najdou se výjimky, čest jim. A tady to zatím úplně není. No. Ten, ten price to sales tady, jak jsme se dívali u toho rohlíku, byl nějak 1,5 a u těch dalších 1,5. Tady to je nějakých 0,8, řekněme, za ten, za ten, za ten kvartál. No, pod jedna by to mělo, ne, pardon. A tady 1,1, 0,8. No. Takže asi docela v pořádku cena, jak moc to vyklesalo. Hm, pěkně. Oni to IPO tady. No, asi pamatuju, se na to jen doptal, možná těsně potom IPO. 57% od IPO. Dolů 57. Tak dobře, tak jo díky a jdeme dál teda. Dobrý den Rado, obracím se na vás s dotazem k poměrně dobře známému IT ETF od Vanguardu VGT. Osobně mám dlouhý investiční horizont a zároveň, se v, zároveň v oboru IT pracuji a tak bych podstatnou část portfolia rád zahradil právě sem. S větší volatilitou a rizikovostí jsem srozuměn, nicméně před nedávnem vyšel zajímavý článek na Seeking Alpha o tom, že Sektor IT je vykrádán a tituly z něj se přesouvají do sektoru, kde se nic moc neděje. Autor na to dodává, že hrozí přesun vizi Mastercard a Paypalu do sektoru Financials. protože jsem začal přemýšlet, jestli takové sektorové ETF vůbec stojí za investici a zda není zkrátka lepší nakoupit ty hlavní tahouny samostatně. Vím, že to může působit jako otázka na pasivní a aktivní přístup k investování. Zajímalo by mě však, jak na vás celé ETF působí, zda-li sdílíte obavy z přesunou ze se sektoru IT, anebo naopak, považujete-li zbývající mix menších podílů různých společností v ETF za stále zajímavý potenciální investici. Pro případné zájemce doplňuji, že v úterku před otevřením trhu je VGT takřka minus 20% z minus 20 all time high. Eh, Připojuji seznam titulů ETF na 1%. Tak Petře, díky. Tady máme teda tu tabulku, je tam teda 23% zastoupen Apple, pak je tam Microsoft 17%, Nvidia 4, Visa 2 a pak už to jde kolem až 1, Mastercard, Adobe, Broadcom, Cisco, Salesforce, Accenture, Qualcomm, Intel, Paypal, Texas Instrument, Intuit, Advanced, to je AMD a Oracle. Eh, Petře, já přestože lidem v podstatě doporučuje ETFK, hlavně teda ty, není tak sektorové, ale ty, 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 hlavní, tak já ETFK sám v podstatě úplně moc rád nemám. A vy jste jak A já úplně rozumím tomu, že, to že, nebo že, že, byste si to chtěl poskladat sám a já v tom nevidím problém. Jako, proč si to neposkladat sám? Není nikde psané, že tohle to musí být to správné ETF, které dobře, ETF které dobře reprezentuje ten, ten segment. Jo. Prostě pokud jste bullish na nějaké technologie, tak nebo technologie obecně, tak, tak si to můžete podle mého názoru docela dobře poskládat i sám. Jo. Tady vidíte, že tady je prostě 20, 23% je tam Apple. Chcete mít 23% portfolia, portfolia Apple? Já bych teda nechtěl, musím říct. Jo. A, ale Apple bych tam mít chtěl. Jo. Takže proč prostě si to neposkládat podle sebe, navážit si to podle sebe. A když vám přijde, že Visa a Mastercard by tam být měli, tak tam prostě dejte. Jo. Já, já, sám nevím, jaké je to správné složení toho, toho koše, ale jsem si poměrně jistý tím, že když tam zařadíte nějakých 20, 25, 30 společností, tak ten, tak ten sektor budete docela dobře kopírovat. Jo. A jestli tam bude mít jedna o 2% větší váhu než, než zase někde jinde, no a co? Ve finále, ve finále řešíte ten sektor jako takový. Takže já bych se to zase až tak moc nebál, pokud jste odhodlaný vlastně udělat si nějaký svůj vlastní, nějak chcete prostě kopírovat ten, ten IT sektor, tak myslím, že uh, si to můžete, obzvlášť vy jako ajťák, postarat docela dobře i sám. A říkám, nikde není zaručeno, že tohle je to správné, jo? prostě to, on to taky skládal nějaký chlapík někde, uh, kde si řekl, tady dám prostě 1,7 a tady dám 1,5. Proč? No tak protože si myslel, že to je správně. No. Uh, a vy si třeba zase můžete myslet, že to je správně trošku jinak a já bych rozhodně nesázel na jeho názor oproti vašemu, nesázel bych ani na váš názor oproti jeho, protože ho neznám vás taky ne. Vlastně, jo, pravděpodobně pokud tam budete mít těch 20, 25 firm, tak budete plus minus ten trh kopírovat a, a to, je v po... to, to, stačí. Jo. Jestli budete trošku zaostávat nebo budete trošku překonávat, to v tom dlouhém horizontu, podle mého názoru, se dostat ztratí. Jo, takže já kdybych si chtěl udělat nějaký, nějaký, nějaký svůj, nějaké své vlastní portfolio, které bude technologické, tak bych si to 100% poskladal sám. A jenom pozor na to, abyste tam zase jako ale moc nenadvažoval třeba nějaké ty růstové firmy. Ono je docela dobré dávat tam i nějaké takové ty old, takové ty dinosaury, jako tady třeba ten Oracle a tak dále. Jo? Takže jo, když to chcete pěkně kopírovat, tak je potřeba tam mít i ty, ty horké věci, ale i ty staré, které jednou můžou třeba překvapit. Přijde tam nějaký nový management a něco tam změní, najednou tak firma prostě více, než, ne, než se třeba původně čekalo. Takže jo, je, je potřeba, když si to skládáte, si myslím, teda já to vyvážit. Jo? Nedávat tam jenom ty, které jsou teď populární, ale myslím, že své místo tam mají i ty starší, které už jsou ty třeba hodně levné. Jo? Takže směl do toho, a, a když tak nám potom pošlete vaše, vaše TF. Třeba se tady pár lidí potom inspiruje. Tak jo. Takže to je všechno. Díky za vaše dotazy, samozřejmě. Pište dál a uslyšíme se opět zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.